našeho dvoudenního programu. Netroufám si přímo říct, že se blížíme k jeho vrcholu, to bych si netroufla po včerejšku, ale určitě věřím, že ta závěrečná sekce bude velice zajímavá. Já bych si dovolila nejdřív přivítat u nás paní Marie Petrovou z Ministerstva životního prostředí, která je zároveň předsedkyní pracovní skupiny pro místní agendu 21, což je program, který garantuje Ministerstvo životního prostředí pro podporu udržitelného rozvoje měst a obcí. A poprosila bych ji o úvodní slovo, o úvodní prezentaci k tématu, ke kterému potom vztáhneme následující panelovou diskuzi, a sice o zelené dohodě pro Evropu, o její lokální dimenzi, o Mannheimské dohodě a vůbec o roli měst a obcí sídel evropských v tom velkém celoevropském klimatickém a zeleném tažení. Takže děkuji a dávám slovo. Já děkuji za slovo, jsem ráda, že jste tady vydrželi i ještě v poledne. A před tou svojí prezentací bych chtěla předeslat, že já dávám veliký důraz na kontext, v kterém vlastně se dozvídáme informace, protože svět je informacemi zahlcen, dovolila bych si říct, že zaplevelen. A vlastně není o nedostatku informací a znalostí, ale o jaksi neschopnosti je nějakým způsobem strukturovat a dávat do souvislostí. A v tom případě jenom ještě vysvětlím, proč před tou Mannheimskou dohodou vlastně v duchu toho, co říkám, tedy, že mi jde o zasazení do kontextu širokého udržitelného rozvoje té místní úrovně, tak bych řekla takový mini příběh, a to, že před 12-13 lety jsem jednomu člověku, adeptovi na ministra životního prostředí, mě požádalo to, abych připomínkovala dokument k životnímu prostředí, udržitelnému rozvoji, a ten dokument měl jaksi ve svém poselství a v úvodu udržitelný rozvoj je nedílnou součástí rozvoje České republiky. A samozřejmě se nabízí otázka, jakéhože rozvoje neudržitelného je to součást, to znamená, co si podřazeno něčemu, co je nad tím. A jsem mu řekla, že od této chvíle všechno, co tam bude napsané, je do jisté míry špatně, protože ta výchozí premisa není v pořádku a tím jsme skončili, on se ministrem nestal a nic se nestalo. S jakým překvapením jsem zjistila, že po těch všech dotačních titulech a těch miliardách, možná, které se vložily do světa a vzdělávání, na webu jedné významné instituce, kterou si netroufám tady úplně jmenovat, a její pracovní skupiny pro udržitelný rozvoj, jsem se dočetla v záhlaví, že udržitelný rozvoj je nedílnou součástí rozvoje České republiky. A proto si dovolím zasadit opravdu všechny ty své, udělat takový rychlý a srozumitelný průřez, co to ten udržitelný rozvoj je, abychom si definovali, o čem se vlastně bavíme. A myslím si, že jaksi pochopení těch věcí, širokých souvislostí, pak může člověku dát možnost soustředit se na ten detail, o kterém se bavíme, třeba na té lokální úrovni. Aha, tak. Čili já se budu zabývat udržitelným rozvojem, obecně zelenou dohodou pro Evropu, projedu ji rychle, protože už tady předřečníci někteří ji zmínili, místní udržitelností a Mannheimskou zprávou, to znamená místním zelenými dohodami a souvislostí s místní agendou 21. Alternativou udržitelného rozvoje je rozvoj neudržitelný. To bych řekla, že je takové obecné sdělení a celkem žádné jiné vysvětlení není. A toto vnímání bych tak nabídla do debaty o tom, zda udržitelný rozvoj ano nebo ne, i když vlastně v tuto chvíli už snad těch pochybností je méně, ale i na tom ministerstvu životního prostředí jsem zažila jaksi vládní garnitury, které to považovaly za cosi naprosto nejenom z cestného, ale i zhoubného.
Čili je třeba chápat ten kontext, že to je komplexní přístup k veškerému dění, aktivitám, je to zorný úhel nebo perspektiva, je to zastřešující princip, charakteristika, je to nezbytnost pro život. A co to není? Není to ideologie, protože to má celkem velmi praktické dopady. Není to jedna varianta řešení a dílčí agenda navíc, takzvaný důležitý aspekt rozvoje. Vypadá to potom, že ten rozvoj v podstatě nemusí být udržitelný a toto je nějaká další dovednost, jako máme dopravu a ekonomiku a máme udržitelný rozvoj. A pochopení potom těch souvislostí je opravdu před takovýmhle rozdělením velmi složité. Tady jsem si dovolila, jak si pro názornost vysvětlit, jak chápeme ten udržitelný rozvoj. Je to jako dopravní prostředek, kterým se chceme dostat z jednoho místa na druhé a který má mnoho součástí, stejně tak to může být auto nebo lokomotiva nebo letadlo. Každá ta součást je strašně důležitá a bez ní by to nefungovalo, ale my můžeme jet pouze, když jsou všechny pohromadě a když je to kolo v pořádku. A stejně tak vnímáme ten udržitelný rozvoj. On má mnoho aspektů a každý ten aspekt, tak to vidím, že není jenom jeden, že vlastně těch aspektů je strašně mnoho. Ale je potřeba je vnímat všechny dohromady a neděsit se toho, je to poměrně přirozené, ale jede to jenom když jsou všechny pohromadě a je to dobře namazáno. Tady bych uvedla ještě pro srozumitelnost takzvanou koblihu paní Kate Rowortové, která vlastně představuje ten udržitelný rozvoj jako to zelené mezikruží, které zevnitř je, má jaksi ty sociální limity, to znamená, že by se lidi při dodržování některých těch aspektů udržitelného rozvoje jednotlivých neměli propadat do nějakých sociálních problémů. Tam je člověk a tu vnější hranici tvoří vlastně příroda nebo to, co nás obklopuje, environmentální prostor a ten je vlastně ohraničený mezemi, planetární mezemi. A pád do vnitřku i expanze ven z toho mezikruží přinášejí velice zásadní problémy. Tady zmíním těch 9 planetárních mezí, které vlastně tady zmíněny nebyly, ale které jsou důležité pro pochopení toho udržitelného rozvoje. Jak vidíte, je jich 9. Ale ta změna klimatu je jedna z nich. Ono se mluví hodně o klimatu a vypadá to, že vlastně to je to jediné ohrožení, které tady je. Ten, kdo se tím blíže nezabývá, tak vlastně si to může stotožnit. Ale těch ohrožení je víc. To znamená, že klima není jediný průšvih, který tady máme. A zase je potřeba v rámci té planety a v rámci těch jednotlivých společenstev a národních vlád je hlídat všechny, protože budeme se věnovat pouze klimatu, tak může dojít k ohrožení v těch dalších. Nebo nemůže, dochází tohle starý obrázek, poměrně asi 5 let starý, dnes už byly překročeny 4 ty planetární meze dokonce. Já nebudu vyjmenovávat všechny ty věci, když tak se podíváte na ten slide, určitě bude k dispozici, ale je to třeba biodiverzita nebo ztráta biodiverzity, aerosol v atmosféře, chemické znečištění, okyselování oceánu. Takže těch problémů ještě vedle toho klimatu, byť se nás třeba tady v České republice tak nedotýkají, je víc. Důsledky neudržitelného rozvoje už zažíváme, nejde jenom o budoucnost,
ty dopady zatím nejsou úplně rozloženy spravedlivě. Některé oblasti jsou postiženy víc, ale v každém případě, jak si ten vývoj, pakliže se člověk všude po celé planetě nebude velice snažit, tak dopadne na všechny způsobem velmi nepříjemným a zdrcujícím. Máme to vědecky popsáno, nebudu zase citovat. 6. zpráva panelu pro klimatickou změnu mezinárodního ze srpna letošního roku, to znamená z minulého měsíce, která v zásadě uvádí různé modely oteplení, uvádí současné hodnoty, v kterých se nacházíme, a v zásadě říká, je potřeba něco velmi rychle dělat a velmi aktivně, protože ta klimatická změna probíhá ještě rychleji, než věci si předpokládali ještě třeba v té nové zprávě. Já jsem si tam vytahala různé části, které se mně líbily, jakože neexistuje jedno dostatečné řešení. Účinná implementace závisí na politikách a spolupráci na všech úrovních. Udržitelný rozvoj a rovnost jsou základem pro hodnocení klimatických politik a podobně. To jsou takové ty filozofické popisy, ale lze si za ně dosadit naprosto konkrétní situace a myslím, že i ta zpráva je docela zajímavé čtení. Tak, to už tady kolegyně Pasková ukazovala, to je oblíbené téma. Oršup Day 29. července mě překvapilo, jak ten COVID pomohl, protože v loni to bylo 22. dubna, ale tím jenom říkám, že vlastně od toho 29. července žijeme na dluh. Jo, a tak si to, když si to člověk představí, třeba transformuje na rodinu nebo na někoho, kohokoliv, kdo žije na dluh, no tak ten dluh se nevypaří, ten někdo vystaví ten účet a to oddalování asi nemá žádný smysl. Takže představme si, že jsme v exekuci do jisté míry a že je třeba s tím hned něco dělat, protože jinak ten účet opravdu budou platit naši potomci. Cíle udržitelného rozvoje na úrovni celosvětové z roku 2015. A tady jsem nazvala ten slide krize jako výzva. Takže i sama já už odejdu od strašidelných obrázků toho, co se děje. A říct, že tedy naším cílem nebo snahou by nemělo být nahánění strachu, který lidi paralyzuje a má pocit a budí v nich pocit, že už stejně nejde nic dělat, takže je to vlastně jedno, tak si užijeme. Ne popírání hlava z písku, anebo to, co jsem nazvala prokrastinací. Takové ano, my víme, že to je a tak my něco s tím budeme dělat, ale ještě dneska ne, až zítra za rok, za roku 2030. Ale hledat cestu, takže první část toho, co řekl Jan Werich, kdo nechce hledat důvod, a těch důvodů můžou být k tomu zase konference a politická prohlášení, hledání důvodu, proč se nemá něco dělat. Ale hledat cestu a realizovat řešení, to znamená, kdo chce hledat způsob hledat a nacházet ty způsoby, hledat nestačí, musíme je nacházet a ta řešení realizovat. A o to se snaží ta zelená dohoda pro Evropu. Není to tedy diktát Evropské unie, ale je to snaha, jakým způsobem uchopit tu situaci a jak si ji aktivním způsobem postavit. Já jsem našla hezký citát Tomáše Loma, který zemřel letos v červnu. To byl letec, který byl v 311. bombardovací porutě RAF, to znamená válečný letec, který zemřel letos téměř ve 100 letech, takže jsem mu ten citát asi se mnou opravdu věděl, co říká, a řekl počítat s nejhorším a doufat nejlepší. Takže myslím si, že to jde aplikovat i na tyto naše situace.
Ty cíle zelené dohody tady už byla probraná, takže zase nebudu si věnovat úplně do hloubky, jenom si myslím, že je velice dobré si uvědomit, že tady se hází, že Evropa po nás něco chce a je to strašné pro mě, ale já si myslím, že kdyby lidé věděli, co jsou vlastně ty cíle, tak že jsou to cíle, které jsou naprosto v pořádku a které by v konci měly přinést lepší kvalitu života. Nemělo by to být něčeho se vzdávat, ale prostě něco dělat jinak a lépe. Ať se to týká čisté energie, cirkulární ekonomiky, udržitelného průmyslu, stavění a renovací, výživy, eliminace znečištění vzduchu, dopravy nebo biodiverzity. Ty cíle byly schváleny a celkem jsou veskrze pozitivní, nicméně jsou to stále jenom cíle. A v tuto chvíli je návrh akčního plánu a ten návrh akčního plánu se projednává. Takže říkat, že nám Evropa něco diktuje a my budeme teďka 2 roky se proti tomu vymezovat, až stejně se to schválí, nebo budeme sypat písek do soukolí, je celkem nesmyslná záležitost, protože teď je přesně doba, kdy Česká republika, každý stát Evropské unie může jaksi zvážit svoji situaci a chtít z toho, jak si získat co nejlepší podmínky. Tak ano, čas. Tady jenom spíš na to podívat se na to, na ten slide třeba někdy nebudu popisovat, není čas na to a dostávám se k Mnohemské úmluvě. Dobrovolné uskupení starostů v rámci ICLEI v Evropě se rozhodli, že vydají deklaraci k té zelené dohodě a že se k tomu postaví a podpoří. Je to výzva evropských starostů, která na tříleté periodické konferenci reflektuje aktuální dění a navazuje na Alborskou chartu, Alborské závazky a Baskickou deklaraci, které vydali předtím a tím se stavěly nějak k udržitelnému rozvoji. A vlastně chtějí ukázat na důležitost měst a regionů pro prosperující Evropu. A to je velmi zajímavé vlastně, že oni tam uvádějí, že 70% právních předpisů Evropské unie naplňují města a regiony, 70% opatření ke zmírňování dopadů změny klimatu, na nich leží 90% adaptace, 65% naplňování SDGs, 1/3 veřejných výdajů, 2/3 veřejných investic. To znamená, na nich leží ta skutečná realizace z té největší míry a je otázka, do jaké míry se s nimi o tom někdo baví. Řekněme si, na národní úrovni nebaví. Takže na té evropské úrovni oni touto deklarací říkají, my nabízíme spolupráci, my chceme jít tou cestou, chceme pomáhat, naplňovat tu, nebo chceme být těmi realizátory té evropské dohody, ale k tomu také něco potřebujeme. A druhé misce vah, jak se dávají ty potřeby. Transformace, které musíme dosáhnout, půjde nad rámec jednotlivých akcí v konkrétních oblastech, jako je energetika, mobilita nebo bydlení. Tyto akce budou muset zakořenit v novém systémovém myšlení a přístupu. Tento proces lze udržet pouze při aktivním zapojení občanů a zúčastněných stran. Dal jsem to tam červeně, protože vlastně místní agenda 21, kterou tady já vlastně zaštiťuji nějakým způsobem, tak vlastně vychází z přesně stejných, má stejnou premisu a mluví o té komplexnosti. To znamená, všechny ty jednotlivé součásti jsou naprosto nezbytné a důležité, ale je stále potřeba vnímat je integrovaně, komplexně, systémově, všechny dohromady. Starostové definovali 5 klíčových systémových změn, transformace současné místní infrastruktury,
místní rozvoj nad rámec růstu a konkurence, spolupráce, solidarita a začlenění, životní styl a kultura dostatečnosti a optimalizace a reorientace na obecné dobro. Já jsem s kolegou Shaneem Hughem ještě jsme dělali tak jako sami s pomocí překlad té Mannheimské dohody a chtěli jsme, já jsem potom to ještě upravovala do takové opravdu srozumitelnosti, někdy je to obtížné, ty starostové to poměrně naformulovali sofistikovaně, takže ještě na tom budeme pracovat, abychom opravdu to přiblížili tomu třetím. Mě velmi zaujala reorientace na obecné dobro, protože to bývá oblast, která někdy je docela taková vysmívaná. Protože už tady dostávám informaci, že konec, tak velmi důležitá záležitost, že starostové formulovali také to, co k tomu budou potřebovat, co je potřeba, co potřebují od Evropské unie, co potřebují od národních vlád, co potřebují sami se na tom dohodnout. Chráněný veřejný příjem, přesun daní z práce, finanční podpora plynulá z evropské i národní úrovně, místní a regionální hodnotové řetězce, integrované využití půdy, nové využití městského prostoru, inovace a výzkum zaměřené na potřeby, nahrazování produktů službami a zaručený životní příjem. Nad každou z těch věcí by bylo zajímavé diskutovat, není na to teď prostor, třeba někdy příště můžeme udělat nějaký diskusní seminář starosty. A poselství je, že cílem je vybudovat pevné základy pro realizaci zelené dohody, urychlit transformaci společnosti na uhlíkově neutrální, udržitelnou a inkluzivní. Důležitý podporují ten integrovaný celostní přístup a to, co, čím vlastně ukazují svoji důležitost a to, že nemohou být v těch debatách opomenuti, je, nemůžeme zůstat v pozici čistě implementačních partnerů, ale musíme být součástí procesu definování regulačních, fiskálních a finančních rámců na všech úrovních. A nakonec se neodpustím samozřejmě přihřát svoji polivčičku, protože vlastně toto je, říkáme tomu mandala, 11 oblastí udržitelného rozvoje, které jsou potom dál dovedeny v těch městech až na úroveň indikátorů v těch jednotlivých oblastech. Můžete se na to podívat na našem webu blíže a jako průřezová témata mají strategické řízení a plánování, sdílení dobré praxe a participaci. To je vlastně tak symbolické a je to vlastně zcela aktuální a zcela v souladu s tím přístupem evropských starostů, tak jak ho formulovali v Mannheimské dohodě. A dovolím si na závěr hezký citát Václava Havla, že naděje není to přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že má něco smysl. Bez ohledu na to, jak to dopadne. Takže doufejme spolu s panem Lomem, a že to dopadne co nejlíp. Děkuji. Tak, děkuji moc krát za takový vhled, řekněme, do tématu a nyní si dovolím už pozvat na improvizované pódium naše panelisty, kterými je teda paní Petrová z reprezentující Ministerstvo životního prostředí, pak tady máme paní Drápalovou, starostku z městské části Brno-Nový Lískovec, máme tady pana Kamira Mase, starostu města Velké Meziříčí, máme tady paní Irenu Kolmanovou, místostarostku městské části Praha 14 a máme tady pana Iva Bělonohého, který zastupuje Sdružení tajemníků městských a obecních úřadů a paní, samozřejmě omlouvám se, paní Petru Kolinskou, který jsme už dneska jednou
tady uvítali, která zastupuje Zelený kruh. Tak a poprosím pana ředitele Havránka, aby se tímto ujal řízení panelové diskuze. Tak dobrý den, já vás tady ještě jednou vítám. Já jsem zapomněl, když jsem vás tady vítal úplně ráno, říct jednu takovou perličku, a to je, naše konference Prostředí pro život je pořádána v podstatě každý rok. Ale to jsme zkusili něco, čemu se říká udržitelné cedulky. Ty cedulky máte vypálený ve dřevě, můžete si je odnést domů a příští rok, až budeme tu konferenci pořádat zase, tak když přijdete s cedulkou z loňského roku, tak budete něco jako malý VIP hosté a dostanete odměnu. A my ji pro vás nebudeme muset připravovat příští rok znova, takže ušetříme materiál, čas, energii a tak dále. Ale je mou milou povinností tady dneska tedy přivítat panelisty, které moje kolegyně paní Cikánková již představila. A ta diskuze tentokrát bude bez mentimetru. Máme tady připravenou takovou baterii základních otázek pro naše panelisty s tím, že potom dotazy z pléna budeme klást asi napřímo. Já ještě s kolegyněma, když tak tady vás oběháme, dáme vám mikrofon, abyste se mohli zeptat napřímo. Ale první otázka na naše panelisty a poprosil bych je o nějakou odpověď v řádu maximálně pár minut, aby kolega na druhém konci nečekal půl hodiny, než se na něj dostane. A obráceně, a to je vlastně na pojem udržitelný rozvoj. Ráno jsme tady slyšeli, nebo v průběhu celé dopolední sekce jsme tady slyšeli toto téma skloňovat. Ten termín se z pozice nějakého nechtěného dítěte stal takovým i dneska možná i trochu zprofanovaným termínem. Velmi často se ten výraz, alespoň z mého pohledu, nadužívá. Ale zároveň z toho užívání často vidíme, že se ne na všech úrovních daří jako ten termín dobře pochopit. Proč si myslíte, že tomu tak je? A co bychom měli dělat nebo udělat, aby se tohleto změnilo? Tak já bych tentokrát začal takhle z prava doleva. Poprosím paní Kolínskou. Tak jednak děkuji za pozvání do panelu. Já jsem původně vystudovaná lingvistka, takže bych vám chtěla říct, že to sousloví pro mě nefunguje a je nevratně ztraceno pro tu naši společnou věc, protože se snaží do sebe zahrnout příliš mnoho různých věcí a vlastně tím tuhle ambicí dává prostor pro tak širokou škálu výkladů, že vlastně se stává jako nástrojem neporozumění místo porozumění. Takže já bych na cestě k udržitelnosti navrhovala ten pojem z našich slovníků vypustit. Děkuju. Paní Petrová. Já budu pokračovat, možná bych téma příštího semináře toho dala, jakým tématem by se to nahradilo, abychom se o tom vůbec mohli bavit, jo? Protože ta sustainability asi funguje v té angličtině. Ale myslím si, že když to vztáhne na Českou republiku, tak vlastně je to osazeno velmi nesrozumitelným způsobem, a to proto, že existuje Rada vlády pro udržitelný rozvoj a koncepce nebo rámec udržitelného rozvoje, což by měly být střešní nadřazené vlastně strategie. Ale oni jsou zařazeny jako paralelně mezi všechny sektorové strategie a všechny sektorové rady vlády. A to už vytváří vlastně, zakládá to nepochopení. Dělá z toho vlastně jednu ze složek, nikoliv složku nadřazenou pro pochopení, ale jednu z těch složek. A myslím si, že to je jako když se na začátku to špatně pochopí, tak pak už to nějak nefunguje. Ta možnost těch různých výkladů se velmi umocňuje. Děkuju, paní Drápalová. Tak také pěkné poledne všem a děkuji za pozvání. Já jsem se s pojmem udržitelný rozvoj potkala vlastně ještě v době, kdy jsem byla v neziskovém sektoru a kdy jsme se seznamovali právě s výsledky konference v Rio a agendou 21 a začali jsme pracovat intenzivně na její jakoby implementaci na tu místní úrovni, tu místní agendu 21. A už od začátku jsme se to snažili právě chápat v tom kontextu těch
jednak té nadřazenosti nad všemi rozhodovacími procesy a strategiemi a politikami města a zároveň také, že to zahrnuje v sobě opravdu více pilířů než jenom životní prostředí, ale i tu oblast sociální, oblast ekonomickou. A měla jsem ještě obrovské štěstí, že jsem to mohla sledovat i ve městech na západě, kde se to často kombinovalo s takzvaným mezisektorovým partnerstvím sektoru neziskového, městského a biznisu. Takže já se snažím takhle postupovat celou dobu, pak případně se k tomu vrátím v těch dalších krocích nebo otázkách. Děkuji. Tak hezké popoledne i za mě. My na městské části Praha 14 realizujeme místní agendu už poměrně dlouho od roku 2009-10, takže myslím si, že tím úřadem už to v podstatě prorostlo opravdu až do kořenů. A klin mezi těmi úředníky, ale i napříč tím politickým spektrem, což je určitě důležité, aby i ty politici si to vzali za své. A směrem k veřejnosti se to snažíme prezentovat nějak srozumitelně, protože ten udržitelný rozvoj, souhlasím, že asi to je takový trošičku možná pro některých lidí děsivý, takže my se snažíme těm lidem vysvětlovat, že se snažíme realizovat smysluplné věci tak, aby se jim na městské části žilo dobře teď i v budoucnu jejich dětem. A myslím si, že se nám to docela daří. Já taky děkuji za pozvání do této diskuze. Já jsem celkem nezřečný, jmenuji se Alex Kameras. A mimo to, že jsem teď starostou do města, tak jsem studoval tady hned vedle Národní technické knihovny. Vedle Národní technické knihovny na fakultě architektury. Myslím si, že od prvního ročníku toho studia nám tady ten pojem o slovní spojení udržitelný rozvoj bylo vlastně předkládáno jako něco, čemu je třeba se věnovat a co se musí stát součástí toho našeho myšlení při návrzích těch budov, ale paradoxně za celých 6 let toho studia si myslím, že zhruba z 30 ateliérů, co na té fakultě jsou, tak bylo taky jeden až dva, co se tomu opravdu intenzivně věnovali a opravdu dle těch nějakých obecných principů se snažili ty studenty vést k tomu, aby ty svoje domy navrhovali. Všichni ostatní navrhovali na základě toho, co si žádal trh a žádá trh. A tak se tomu i dodnes. Je to takový zprofanovaný pojem. Jak už tady bylo řečeno mými předřečníky, strašně moc času se podle mě věnuje jako popisu toho problému, popisu těch dopadů. Hrozně málo času se věnuje a věnovalo hledání toho řešení, respektive implementace toho řešení a uvádění v život. A já jsem, jak už jsem řekl, z Velkého Meziříčí na Vysočině, tam nás postihla v předchozích letech kůrovcová kalamita a na tom se krásně ukázalo, že byť 4 roky předtím, než ty lesy se skutečně začaly kácet, tak se o tom mluvilo na všech možných konferencích, mluvilo se o tom ve zprávách, dokonce z úřadu z oboru životního prostředí opravdu jako vycházely zprávy, že je potřeba s tím něco dělat, je potřeba jako apelovat na ty vrcholné politiky, aby ta opatření vznikala, aby se tomu předcházelo. Ale všichni, myslím tu širší veřejnost, se tím začali zabývat ve chvíli, kdy ty lesy se skutečně začaly jako kácet. Jo? A to je principiálně přesně jako ta věc, to je přesně problém toho udržitelného rozvoje. Takže hybnou silou je buď to, když se toho někoho skutečně dotkne, když se to dotkne potřeb toho někoho, to znamená, když se bude říkat, že nám dojde voda, tak všichni strašně uvědomat ve chvíli, až nám skutečně dojde. Anebo to hybnou silou je ta politická rozhodovací pravomoc. Jo? A to je zase jako trošku potom na další povídání. No, takže jako za mě ten hlavní úkol spočíval v tom zavázat politiky k tomu, aby podle toho jednali. A to tady zatím není, to se tady vůbec neděje. Děkuju. Tak já vám přeju dobré dopoledne. Jmenuji se Ivo Bělonohý, zastupuji vedoucí městských a obecních úřadů, ale nebojte se, zkusím se oprostit od administrativy a technokracie. Udržitelný rozvoj. Z toho, jak tady ta diskuze probíhá, tak mě napadá trošku citace z Vlasty Buriana z pohádky Sůl nad zlato. Co to je? Neříkejte mi tak. Za prvý nevím, co to je. A za druhý mě to uráží.
Takže je otázka toho, a vnímám to jednoznačně, že mnohdy nastavujeme určitá dogmata, o kterých víme, že jsou, víme, že existují. Udržitelný rozvoj, tak jak bylo i předmětem toho prvního dopoledního bloku, je jenom jeden nebo není jenom jeden. Je to otázka toho, jak to všichni vnímáme a zejména, jak to dokážeme komunikovat s ostatními a zda ostatní jsou ochotní naslouchat. Takže je to všechno o vysvětlování a jak tady hezky zaznělo odpověď na dotaz v prvním bloku od pana Pokorného, je to o tom, že myslíme poměrně hodně emočně a musíme působit na ty emoce tak, aby to bylo obecně vnímáno, co že to vlastně je a jakým způsobem k tomu dál. A nečekat až na to, když přijde kůrovcová kalamita a podobně, která to samozřejmě nejvíce ukáže ten problém, ale právě už se na to připravovat tak, aby se to dostalo do obecného povědomí lidí, občanů, samozřejmě vedení města, obcí a dalších správných orgánů, včetně ústředních. Tak děkuji moc panelistům za úvodní teze a zase bych se zeptal našich účastníků, jestli by se chtěli našich panelistů, buď to jako panelu, jako kolektivního orgánu, nebo jednotlivých jeho zástupců, zeptat na něco konkrétního v oblasti udržitelného rozvoje. Tak. Už tak začneme tamhle nahoře a potom tady pan kolega dole. Já mezi tím zkusím osobní vzpomínku na moje setkání s udržitelným rozvojem, kdy jsem poprvé byl na nějaké konferenci jako student v Leidhovenu a kolega Holandian mi tam říkal, udržitelnost, to my víme, co je, když vypumpujeme víc vody, než nám sem nateče. Dobrý den, já jsem chtěla jenom se vyjádřit, já jsem Jana Milarová z Botanického ústavu, chtěla jsem se jenom vyjádřit k tomu, jak jste říkal, ten, já teď nepamatuji si jméno, pán druhý zleva, zpráva, pardon, že hlavní jsou politici, aby změnili názor, aby se změnila ta politická síla. Já si to teda nemyslím, protože jak jste říkal, že hlavní je to, když lidi cítí ten problém, pak teda to řeší. Hlavní je to, když je to ekonomicky rozumné, pak to teda řeší. Tak stejně tak politici řeší jenom to, k čemu je tlačí jejich voliči, čili my. Takže to, co musíme změnit, nebo to, co se už teda mění docela hodně třeba u mladé generace dneska, aspoň já teda naivně se domnívám, že když moje děti se jako orientují jinak, takže to snad bude i jinde v republice, než jenom v Praze. Tak to je jakoby ten názor na to, jak je to důležité, tohleto všechno. A jedině to můžeme změnit, takže to, že se o tom hodně mluví, i když se to třeba nerealizuje, tak je pořád hrozně dobře, protože právě to jakoby tlačí tu veřejnost k tomu, aby akceptovala, že ten problém existuje a že je potřeba ho řešit a že to, že letos nám pršelo až moc, jak si myslíme v létě, že prostě jsme měli ošklivý léto, ještě neznamená, že se to předchozí sucho z těch dvou let vyřešilo. Takže už ty lidi to jakoby přijímají tu pravdu toho, že to teda neznamená, že globální oteplování je, že tady budeme mít každý rok jako na Sicílii, ale že prostě ty výkyvy budou veliký a my na ně nedokážeme reagovat. Tak si myslím, že tohle je cesta určitě. Ne přes politiky. Politici dělají jenom to, na co je objednávka z veřejnosti. Děkuju. Pan Kamiana. No, já s nimi jako zásadě souhlasím, až na to, že to rozhodovací pravomoc mají ti politici. Jo? A dokud tomu budou zavázání, tak se to nic nestane. Já mám naštěstí tu zkušenost teda s obou těch prostředí a vím, že mě vůbec nic nezavazuje k tomu v rámci těch kompetencí, které mám a byť jsem jako z malého města, tak je to vůbec rozšířené působností a je opravdu jako čistě na mé morálce víceméně, jak se budu chovat a jak k tomu budu přistupovat. Pokud to vím, pokud ten background to jako v sobě mám, tak podle toho můžu jednat, ale taky vůbec nemusím. Jo? A když se tohle bude chovat jako každá ta obec, třeba nezodpovědně, tak to dá dohromady ten celek, který je celý nezodpovědně, má mnohem větší ekologickou stopu. Jo? Takže jako samozřejmě jako povídat si o tom je samozřejmě správně, je správně k tomu pořádat konference, je správně, aby to bylo hlasité to téma,
Ale myslím si, že tady bylo řečeno v nějaké té přednášce předchozí, že z té Evropské unie v rámci té zvolené dohody je to jakýsi jako apel, jo? Že to není žádná direktiva, ale já si myslím, že to musí být jako trošku direktivou. Jo, protože jinak na to zase bude pozdě a budeme zase hledat zase nějaké nástroje a doporučení na to, jak se vypořádávat s tím, co už tady je. Myslím, že tady paní kolegyně by ještě taky chtěla reagovat. Děkuji, já jsem teda chtěla reagovat jenom krátce, že dokud to nebude závazkem, který bude pro ty politiky skutečně jakoby povinností, tak se ty pozitivní příklady budou stále jenom ostrovky pozitivní deviace, tak jako třeba, kdyby to fungovalo, tak už přece nebude jedna městská část Brně, Nový Liskovec, mít všechny domy v nízkoenergetickém standardu, ale bude je mít celé Brno, a ono to tak není. Sdílení dobré praxe je sice fajn, ale jde to strašně pomalu. A ještě možná dodám, že je fajn pak mít ty závazky nějak nadefinované i v těch strategických dokumentech té obce, aby to mělo opravdu nějaký přesah i do dalších pak politických časů nebo dalších politických vlastně přesahů. Já děkuji za reakce a poprosím tady pána ze střední řady. Takže už to funguje, omlouvám se. Šejte ze stavební fakulty tady v blízkosti, takže jsem na domácí půdě vlastně. Takže můj názor je ten, že se přimlouvám za to, aby pojmy, s kterými se pracuje, byly přesně definovány. Jo, a v tomhle případě je, bych řekl, řešení, které se nabízí, také zahrnout v souvislosti s termínem udržitelný rozvoj, termín udržitelný stav, protože je možný právě k tomu udržitelnému rozvoji se dostat tak výkladem, definici toho pojmu, že vlastně udělám inventuru, to, co je na tom udržitelném stavu v konkrétních lokalitách, oblastech, regionech, dobré, to je potřeba změnit. A na základě tady ty inventury vlastně se dostanu taky k tomu, jak můžu ty nedostatky odstraňovat. A je to o nějakých etapách, je to o nějakých, bych řekl, procesech, které prostě samozřejmě mohou být až vyloženě strategického charakteru, kde to pojistím, že, aby se nic podobného výhledově neopakovalo. Takže dalo by se o tom ještě samozřejmě diskutovat hodně. Teda panelisty o reakci. Já krátce zareaguju, protože vy jste přesně popsal to, co děláme v místní agendě 21. Audity místní agendy 21, které se dělají v 11 oblastech, jsou vlastně analýzy stávajícího stavu, které si města dělají a jdou až do konkrétních indikátorů a kritérií. To znamená, tam je to přesně popsané. Děláme to ve spolupráci s širokým portfoliem expertů, kterých máme přes stovku a které vlastně vytvářejí oponentní posudky těm městům. A pak vlastně z toho vznikají doporučení toho dalšího rozvoje, takže je to spolupráce s těmi experty. O ochotě těch měst nechat si naběhnout kategorii a 33 expertů a o ochotě ministerstva životního prostředí je zaplatit ty experty. Takže to je jako bonus, nedáváme do soutěže milion, aby subjekty někdo vybíral, kdo je nejlepší. Ale vlastně každý může být nejlepší podle toho, co potřebuje. Nejsou to vnucování nějakých naprosto unifikovaných postupů. A je to opravdu individuální, ale zároveň je to naprosto jasné zachování těch principů, je to transparentní a všichni se můžou podívat na jednotlivé indikátory, které jsou ještě průběžně aktualizované. Takže vlastně jste pojmenoval to, co se v té místě agendě děje. Tak ještě. Pan Bělonohý. Děkuji za dokolování mikrofonu. Jednoznačně tato věc mě dovádí k tomu, čím já bojuji v poslední době poměrně intenzivně, protože tak, abychom dosáhli nějakého stavu udržitelný rozvoj, samozřejmě je nikdy nekončící proces, ale abychom věděli, kam dosáhnout
tak si musíme nastavit cíle. Existuje spousta strategických dokumentů na nejvyšší úrovni, nebudu teďka hovořit mezinárodní nebo národní, které potom se nějakým způsobem propisují až na místní úroveň. Na městech a obcích samozřejmě taky tvoříme strategické plány a podobně, ale leckdy mě schází stanovení základních cílů. Kam se chceme dostat, v jakém horizontu a jaký je ten udržitelný stav, tak abychom měli v podstatě i pole pro to, abychom mohli pokračovat v udržitelném rozvoji. Děkuji za reakci. A já bych teď přistoupil, si dovolíte, k další otázce a pak bychom dali zase příležitost z publika. Druhá otázka, která byla zaslána tady kolegům, je, že v minulosti byla často jako omluva k nečinnosti veřejné správy obava z poškození zájmu biznisu. Většinou se politici zaklínají tím, že tahle ta akce nebo ona akce by poškodila biznis a jeho zájmy, ale v současné době se zdá, že biznis, alespoň takový, řekněme ten prozápadní orientovaný, docela aktivně naskakuje na tu vlnu, které se dneska dá říkat něco jako corporate social responsibility a vlastně podobné trendy. A v mnoha oblastech se začíná zdát, že ta veřejná správa hraje tak jako trochu druhé housle. A jak by tady na ten trend měla ta veřejná správa správně reagovat? Poprosím zase, teď má pan kolega mikrofon, tak bychom vzali druhé strany. Tak se jen tak nevzdám. Dobře. Velmi krátce, kdo je vlastně motivátorem toho pohonu v daných místech, městech, obcích, regionech? Nemusí to být vždycky veřejná správa. Nicméně každopádně veřejná správa je ten orgán, který by měl nějakým způsobem plánovat, rozhodovat, koordinovat činnost v území a podobně. To znamená, že role veřejné správy je naprosto nezastupitelná, protože i když nezisková organizace nebo místní podnikatel nebo místní společenství občanů může motivovat k něčemu, může přicházet s nápady, tak bez toho, že se to bude koordinovat v rámci veřejné správy, ať už té územní, nebo regionální, nebo celostátní, tak to prostě fungovat nebude. Takže role veřejné správy je naprosto nezastupitelná a ty druhé housle, pokud hraje druhé housle, tak to znamená, že to nemá příliš budoucnost v daném regionu nebo území. Děkuju. Já vlastně můžu jenom navázat. Já si myslím, že veřejná správa nemá konkurovat tomu komerčnímu sektoru, naopak veřejná správa a její vlastně úkolem je vytvářet ta pravidla, vytvářet ty mantinely, popisovat je správně a potom to předávat vlastně dál a kooperovat, jo? Spíš než si konkurovat. Jo? To jsou to je potom různá řada nástrojů, které se v rámci tady té kooperace dají použít, PPV, projekty a tak dále. Takže paradoxně jako vlastně to není ještě standardem, aspoň na malých obcích určitě ne. Jo? Je to spíš na bázi nějakých jako osobních jako známostí, vztahů a podobně, spíš než na tom, že tady jsou pevně daná pravidla, tady jsou koncepční rozvojové materiály, tady jsou manuály, které popisují kde co. A podle toho se, to je dohromady popisuje nějaké prostředí, ve kterém se jako může už potom ten právní subjekt jako pohybovat. Ale já aspoň teda se vnímám, že to jsme úplně jako na začátku tady té cesty, aspoň tady u nás. Děkuju. Tak my jsme v Praze, takže ta situace na naší městské části je možná zase trošičku jiná. Máme tam velké podnikatelské subjekty, takže my samozřejmě je zahrnujeme do té spolupráce. I včetně neziskových organizací pravidelně se setkáváme, řešíme, co můžeme dělat, jakým způsobem můžeme přispět. Oni zase, naopak na druhou stranu, co můžou udělat třeba pro ty občany. Takže u nás tam ta spolupráce docela funguje a já si myslím, že to je ten první krok o té spolupráci, sednout se s nimi, říct si, co kdo může vlastně tím občanům v této oblasti nabídnout. A u nás si myslím zase, že se to docela daří, hlavně s těmi velkými podnikatelskými subjekty, že oni sami mají zájem o to, pro tu městskou část vlastně něco nabídnout. Děkuju. Můžu? Já tady tu tezi o tom poškození biznisu považuji za trošičku takový vytvořený klišé vytvořené těmi špinavými biznesy, které se brání tomu skončit prostě s tím svým špinavým biznesem a jít do nějakých nových technologií a podobně.
A myslím si, že veřejná správa má vlastně povinnost jednak to, co tady bylo řečeno, koordinovat ty klíčové hráče v tom území, ale zároveň taky podporovat inovace. Protože ve chvíli, kdy dáte dohromady nejen biznesy, veřejnou správu, neziskovky, ale třeba i univerzity a další segmenty typu různé vědecko-technické parky a podobně, tak se dá vlastně i s těmi biznesy pracovat tak, že oni pochopí, že pokud nezačnou to reflektovat, tak jim ujede vlak. A na druhé straně dneska už vidíme tu opačnou vlastně situaci. Dneska zrovna, když jsem se měla, tak jsem četla, jak vlastně automobilky se nebojí přechodu na elektromobilitu, protože to začali považovat už za nějakou příležitost biznisovou a tímhle tím způsobem se takhle dá pracovat podle mě i na lokální úrovni s těmi místními podnikateli. A na druhou, nevím, kolik budeme ještě času na tu třetí otázku, tak teď řeknu jednu tezi. Ono to vlastně musí vždycky znamenat, jako kdyby něco proti ekonomice, protože my, když jsme revitalizovali bytový fond školy, školky, veřejné budovy v Novém Liskovci, tak to za těch 15 let bylo za zhruba 500 milionů korun, ta investice, což vlastně znamená, že to je příležitost pro ty stavební firmy a když to dělají dobře, tak to vlastně není špatně, že se staví, když se staví dobře, revitalizuje se, uspoří se energie a podobně a zároveň se šetří lidem peníze za ty energie. A taky z toho spoustu peněz má potom stát na DPH, že? Protože když se začínali revitalizovat paneláky v roce 2000, bylo DPH 5% a dneska je to 15%. Jo? Takže je to, kdo, jak se říká, kdo zaváhal tehdy, tak dneska už z těch svých peněz na zateplení domů odvádí spoustu peněz státu na DPH. Dobře, děkuju. Tak myslím se, veřejná správa má, každý ten segment má svoji nezastupitelnou roli. A když jste dal ten příměr těch druhých houslí, tak já si myslím, že v tom případě by měly být partnery v orchestru, kteří ladí. A hlavně je, aby ta veřejná správa nehrála falešně. Což mám pocit, že ještě si píšli, že by byla druhý housle, že se občas děje. Dobře. Tak. Já bych možná tomu doplnila, že odvrácené tváří společenské odpovědnosti firem je, myslím, že stále se víc rozmáhající greenwashing. Já jsem při přípravě na dnešní debatu včera asi neplánovaně půl hodiny strávila nevěřícně na webu společnosti, která vyrábí polévky Vitana, kteří mají celou webovou stránku o tom, jak ty jejich instantní polévky mají nízkou uhlíkovou stopu. Dokonce ta opravdu, jako myslím, že extrémně nezdravá instantní polévka, tak se tam chlubí, že má nižší uhlíkovou stopu než banán. Tak jsem si říkala, no tak bezva, tak teď se budeme všichni krmit Vitanem polévkama, aby jsme snížili svou uhlíkovou stopu. Tak a mají tam 20-stránkový rozbor, jak k tomu došli, jo? Takže není to jenom jako, není to jenom to tvrzení, mají to i s nějakým jako rádoby vědeckým podkladem. A pak bych ještě chtěla říct jeden, ukázat na jednom příběhu, jak je ten vztah veřejná správa versus biznis, jak je složitý. Myslím, že jste možná zaznamenali, že třeba společnost ČES je vlastně v otázce obnovitelných zdrojů má mnohem progresivnější retoriku než ministerstvo průmyslu. Zaměňuji tam retoriku, že nejsem schopná jako posoudit pak ty reálné kroky, ale vlastně to vedení ČEZu se tomu staví jako mnohem odvážnějíc. A na druhou stranu prodají zastaralou elektrárnu na uhlí, kterou by měli vypnout. S ohledem na to společenské dobro, vysmajenská deklarace, ale oni to elektrárnu jako vlastně zavřít nemůžou nebo neprodat, protože by se zpronevěřili pravidlu, že musí maximalizovat zisk a že pokud tady existuje kupec, tak jejich povinností je prodat tu věc, nikoli ji zavřít, protože by někdo mohl zejména akcionáři popotahovat za ušlý zisk. Jo. Takže bych byla opatrná v tom, jako dávat biznis jako příklad veřejné správě v tom, jak se má nakládat s tou zelenou agendou. A taky bych byla opatrná v tom dávat ty dvě síly do nějakého jako protikladu. Prostě oni se vzájemně potřebují a nedávala bych tam tu soupeřící značku. Dobře, děkuju za úvodní teze tady k tomu segmentu a poprosil bych
tedy o otázky z publika. Paní, pardon, kolegyně. Hondo. Technická univerzita v Liberci je mokrá. Já bych se chtěla jenom zeptat. Narážím ve svém projektu na to, že na střed závazků ke klimatické změně, k ochraně přírody ze strany veřejné správy a ze strany biznesu. Na jedné straně jsou to závazné kritéria pro veřejnou správu, jak plnit cíle. A na druhou stranu jsou to zde iniciativy, aby i biznis plnil tyto cíle. Veřejná správa má, nebo neveřejná správa, ale veřejný sektor má velkou sílu často právě ve své regulační schopnosti a možnosti i vyjednávat s tím biznesem. A zajímalo by mě, jestli hodlá tuto výhodu si ponechat, nebo jestli naopak ve věci těch limitů a těch závazků chce soutěžit s tím soukromým sektorem. Jde o to, že dejme tomu nějaká uhlíková stopa v případě Green Dealu, v případě veřejné správy versus uhlíková stopa toho biznesu. Pokud my chceme třeba v rámci toho, v rámci manhemského lokal Green Dealu snižovat emise a přecházet na služby místo produktů, to znamená, že my budeme chtít přenášet na biznes vlastně tu uhlíkovou stopu. Tím, že veřejná správa bude poptávat služby, nebude chtít vlastnit ty produkty, nebude chtít vlastnit autobusy, tím bude snižovat svou uhlíkovou stopu na úkor biznesu, který se bude bránit, protože taky bude chtít snižovat uhlíkovou stopu. Tak otázka zněla, jestli veřejný sektor bude chtít nějakým způsobem si ponechat tu výhodu v tom vyjednávání při vlastně s tím soukromým sektorem na téma, jaký podíl těch ztrát vyplývajících se nebo přesně nákladů souvisejících s tím přechodem na nějaký udržitelný způsob, na nějaký udržitelný rozvoj bude chtít sdílet. V současné době to zatím vypadá, že se privatizují zisky, socializují ztráty. Tak děkuju. Přeje si někdo reagovat, paní Kolínská? Já možná začnu, teď se mě připomněla situace, kdy jsem byla členkou Rady hlavního města Prahy, tak vlastně všechny podklady ke všem důležitým rozhodnutím dělali soukromé společnosti. Ať už to byla deprivatizace Veolie nebo prostě všechno. Všechno důležité, kde byly velké peníze, velké zájmy i s velkým třeba dopadem na životní prostředí, tak vždycky ty podklady dělaly soukromé firmy, objednavatelem byla veřejná správa. Nepamatuju si, že by nám tam přistál materiál, který by třeba výhradně zpracovávala akademická sféra nebo dokonce, že by se ta veřejná správa jako udělala s vlastními silami. Tak to je možná taková částečná odpověď na tu otázku, jako kde jsou ty těžiště. Já se nemůžu odpovědět přesně na to, jak v konkrétních situacích se to bude řešit, jaké ty konkrétní situace budou. Na druhou stranu to jsou přesně ty páky veřejné správy a určitě tam k nějakým střetům a nespokojenosti biznesu bude. Ale je to přesně na té společné hře a nějaké dohodě, jakým způsobem se na tom budou všichni podílet. Jak to bude konkrétně v jednotlivých, to asi úplně paušálně nejde říct, jestli to bude tak nebo jinak. Všechny situace, ty situace si budou jako kus od kusu různě, ale určitě to bude klást. Asi by to nemělo vstat, takže by jako měl dělat podklady firmy samozřejmě do jisté míry, že si ty páky nechá ta veřejná zpráva. A myslím si, že je to dobře. A na druhou stranu tam musí být velice důkladný diskurs a diskuse a oddělování toho, co skutečně vede k tomu cíli, jaké jsou k tomu cesty, transparentnost a podobně. Není na to určitě jednoduchá odpověď. Děkuji za reakci. Já bych jenom zkusil ještě možná trošičku rozvést tady otázku, co kolegyně položila, protože vlastně ona položila fakt jako zajímavou otázku v tom smyslu, že v průběhu vývoje třeba západní společnosti sledujeme vlastně to, že státy přesouvají svoji ekologickou zátěž mimo své území, že vyrábíme v Číně, v Indii, v Bangladéši. A vlastně ta otázka hovoří o tom, jestli náhodou státní správa nebude dělat to samé, že vlastně to přesune na ty soukromé společnosti. No, takže děkuju.
Já taky děkuji, já jsem právě na to chtěla reagovat a pochopila jsem to tak v rámci třeba toho sektoru, třeba veřejné dopravy, když bude město dělat územní energetickou koncepci, tak podle pravidel, která jsou, tak do ní započítá ty svoje emise, které má ze svých služeb, ze svých prostě toho, co produkuje samo, jako kdyby v těch svých domech, firmách a podobně komunálních. Ve chvíli, kdy zprivatizuje veřejnou dopravu, tak najednou, jako kdyby se jednoho segmentu emisí zbaví a nemusí to do té územní energetické koncepce započítávat a najednou, jako by škrtem pera se stane čistším, protože mu ubyde emisí strašně moc CO2 v nějakém segmentu. Tak jsem to trošičku jako chápala. A myslím si, že jako určitě to je téma. Na druhou stranu je to trošku i spíš téma jako nějakých střešních metodik, aby ve chvíli, kdy se zkoumá tady ta celková uhlíková stopa nějakého území, tak aby nebylo možné, že si to každý bude jakoby takzvaně pytlíkovat na svém písečku a nikdo se to potom nespočítá dohromady. No, takže i ta veřejná správa by měla na tohleto myslet, že samozřejmě asi nemůže nikdo zakázat se rozhodnout, jestli chce provozovat sám třeba teplárnu, samo město nebo i někomu, jako kdyby postoupí, ale nemělo by se pak říct, že tím se to město zbaví té zodpovědnosti a zbaví se té uhlíkové stopy. Děkuji. Já prvně, myslím, že k tomu nebylo dost řečeno, jestli ještě k tomu něco dodávat z pozice městské části. Jak říkám, ty naše mantinely jsou dost limitované. My samozřejmě se vždycky snažíme dohodnout tak, aby to bylo ku prospěchu, aby to ta městská část netratila, aby se neničilo v životním prostředí, nebylo lidi zatíženy zbytečným hlukem, zápachem, tak jak říkám, z hlediska městské části ty pravomoce nemáme zas tak velké, ale prioritou je pro nás prostě nezhoršovat to prostředí tam, kde žijeme. Pánové, budou reagovat? Já souhlasím s kolegyní, že už bylo řečeno, že jasně to doplním, že je to trošku jako bezpředmětné, no, jako na koho se to přehodí, prostě ať už zástupce soukromé nebo veřejné sféry, tak je to pořád člověk, který je na stejné planetě, dýchá ten stejný vzduch, takže to má být prostě o kooperaci. Jo, to znovu jako zopaku. Možná, že kontrolovat se to dá lépe ze strany té veřejné sféry, ale zase tam o tom rozhodují ti politici, kteří ti musí být zavázáni. Takže to je jako pořád vlastně opakování toho stejného. Tak abych neopakoval, tak jenom doplním, že města, obce samozřejmě nejsou jenom právnické osoby, ale jsou hlavně ti, kteří zastupují tu komunitu lidí tak, aby se jim na tom území, ať to je město, region nebo i stát, kvalitně žilo, a to jak nyní, tak do budoucna. Takže tam ta role, řekněme, i určitého ochránce musí zůstat zachována. A trošku provokativní takovou jenom řešinskou otázku. Můžeme se bavit o udržitelném rozvoji, pokud si veřejný sektor a privátní sektor pojede izolovaně svojí cestou? Dobře, děkuju. Já se zeptám na další dotazy, zhruba tady k tomu tématu z publika. Hlásíš se nebo ne? Dobře, tak pokud k tomuhle nejsou dotazy, tak já bych zkusil takové třetí téma, které jsme tady pro naše panelisty připravili, a to je vlastně fakt, že Mannheimskou výzvu ke dní jejího, řekněme, ročního výročí podepsalo aktuálně 54 evropských měst, 60 dalších organizací, a všichni víme, nebo aspoň většina z nás, že je vlastně iluzorní chtít budovat udržitelné město, když žijeme v neudržitelné zemi. Takže vlastně z podstaty věci město jako takové je neudržitelná entita. A co je tedy vlastně úkolem státu a samospráv, tak aby vlastně to město mohlo být udržitelné a jak by měla fungovat jejich spolupráce? No, tak já si teda myslím, že města naopak jsou vlastně té cestě za udržitelností, jako za udržitelným rozvojem, ale za udržitelností jako tomu cíli nejblíž, nebo mají nejlepší výchozí pozici.
A ten trend v západní Evropě vlastně je, že se městům dává čím dál víc pravomocí, tak aby se opravdu ty problémy mohly řešit na té místní úrovni, protože se ukazuje, že lidé jsou ochotní se nějakým způsobem aktivně do té věci zapojit, když na ní můžou dohlídnout. Takže já bych to naopak viděla tak, že udržitelný stát nebo zemi můžeme vytvořit právě skrze udržitelné samosprávy. Nesmí se to teda přehánět s tou rozdrobeností, tak jako třeba vidíme v Praze, 57 městských částí vlastně jako versus bezmocný magistrát. Takže já už tam jako nebyla tak pesimistická. Mě na té deklaraci Mannheimské jako zaujalo, jak vlastně vzdálená tomu českému diskurzu. Tam třeba ti starostové se podepisují pod to, že chtějí nepodmíněný základní příjem. Tak zkuste tady mezi starosty v České republice udělat anketu, kdyby se pod to podepsal. Takže ještě shrnul, myslím si, že je správný očekávat, že vlastně ta udržitelnost bude prosakovat ze zdola nahoru. Tak ani asi nemyslím, že by to bylo úplně iluzorní, aby vznikla udržitelná města v neudržitelné zemi. Ani nemůžu, když jsem jaksi koordinátorem místní agendy v České republice a mám tak skvělé starosty, s kterými spolupracuji, takže to bych cítila jako demotivační záležitost, kdybych řekla, že je to iluzorní. Nyní vzniká to, ale znovu vrátím se k tomu, aby ladil ten orchestr. Je to o vertikální i horizontální spolupráci, to znamená měst, zároveň občanů a veřejné správy v jednom městě, národní a lokální úrovni. Prostě tam všechno, tak jako v rodině a tak jako v celostní medicíně, jako když budu léčit kolena nebo ledvinu, tak si můžu poškodit něco jiného. Prostě ten přístup, tam je potřeba k tomu, aby to fungovalo všemi směry a aby spolupracovali. Samozřejmě, že ta národní úroveň vytváří rámce a ty rámce jsou strašně důležité. Jsou to rámce finanční, rámce motivační, rámce legislativní. Takže je bez debaty, že to je strašně důležitý a že to těm městům může usnadnit. Navzdory tomu, že to nefunguje třeba, tak ta města se snaží být udržitelná. A jak tady vidíte na zástupcích těch měst, skvěle vybraných, tak to jde určitě. Děkuji. Tak já bych chtěla říct, že si možná neuvědomujeme, že celá Česká republika je pokrytá územím municipalit. Že vlastně není ani metr čtvereční naší země, kde by neexistovala nějaký katastrální území, nějaké obce, která má svoji samosprávu. Takže vlastně je to absolutně neoddělitelné a myslím si, že tak, jak nevím, jestli to tady v průběhu konference padlo, tady v panelu to zatím nepadlo, ale jak vlastně Agenda 21 pracovala s termínem myslí globálně, jedný lokálně, tak je to vlastně přesně to, co ty samosprávy můžou dělat. Oni mají vždycky nějaký segment svých kompetencí, nějaký majetek, nějaké pozemky, nějaké třeba školy, školky, prostě oblasti, ve kterých mají kompetence. A v těchto ty projekty a tu udržitelnost mohou vlastně implementovat. A pak je strašně důležitý, ale opravdu jako extrémně důležitý je, aby ti občané konkrétně cítili, ti jednotliví lidi konkrétně cítili, že jim to něco přináší. Ať už třeba úspory peněz na energiích, lepší kvalitu bydlení, lepší kvalitu veřejného prostoru, lepší třeba pěší dostupnost různých cílů, jako jsou školy a školky a podobně. Lepší udržbou zeleně třeba jim to přináší v létě zmírnění těch obrovských veder ve městech, kde to je problém, ale dneska už je to problém i na venkově. A pak ti lidi tomu můžou začít věřit. Můžou začít věřit, že opatření směřující k udržitelnosti jsou zároveň opatření, které zlepšují jejich kvalitu života. Protože takhle, úplně ne všechny opatření jsou populární a ne všechny k tomu vedou, ale jakmile ty lidi uvidí, že ta opatření, která se dělají, tak z velké většiny jim něco přinesou konkrétního, tak jsou potom ochotní třeba přistoupit i na omezující opatření. K
když věří tomu, že ta veřejná správa ví, co dělá, má k tomu prostě směřit nějakému konkrétnímu cíli. Díky. Tak já zase musím souhlasit s tím, co tady bylo přede mnou řečeno. Děkuji paní Petrové i za takové jako zastřičení toho problému. A my samozřejmě na té městské části to můžeme předávat těm místním obyvatelům a tomu vlastně menšímu uskupení, ale potřebujeme nějaké zastřešení, nějakou koordinaci, nějaké cíle, nějaké vedení, vyhodnocování a to si myslím, že přece jenom ještě stále chybí. A pak i to, co vy jste tady zmiňovala, i ta veřejnost musí vidět, že ta opatření dávají smysl a pak třeba jsou ochotni akceptovat i něco, co nějakým způsobem lehce omezuje, ale na té městské části dost často vidíte, že my se prostě nejsme schopni, my se bavíme 3/4 roku o tom, kdo spravuje jakou lavičku, jestli odstraní tenhle subjekt nebo jiný subjekt a cyklíme se prostě na věcech, které myslím směrem k té veřejnosti pak nevypadají úplně dobře a ten výběr těch občanů potom samozřejmě malinko slabší nějaké větší věci, které bychom na té městské části v rámci udržitelnosti chtěli dělat. Prostě teď chtějí mít pěkné veřejné prostory, příjemné životní prostředí, chtějí se cítit bezpečně. Ne, vždy to jsou věci, které jsme schopni řešit v nějakých krátkých časových horizontech a to nám to samozřejmě stěžuje. Zeptám se, kdo z vás včera sledoval interpelace premiéra? Nikdo? Já jsem měl i konferenci. Samozřejmě. Já jsem to pustil jako zvukovou kulisu a zhodou okolností tam zrovna byla řeč docela dlouhá o Green Dealu, o zelené dohodě. A myslím si, že ve chvíli, kdy vlastně z těch nejvyšších sfér je to zpochybňováno jako nějaký fanatismus, tak na to, že by to tady bylo považováno za nějaký standard, tak se jako i těžko to komunikuje jako nějaký správný přístup, nebo jasně správný přístup, jako nějaká norma nespochybnitelná té široké veřejnosti. Já se vrátím trošku teda níž na tu naši komunální úroveň. My jsme zrovna v úterní zastupitelstvo a schvalovali jsme tzv. Integrovaný plán rozvoje města s podporou místní agendy 21. Vznikl tady ten nejzásadnější koncepční rozvojový dokument pro naše město. Výhled toho rozvoje přesně popsaného, jak by měl proběhnout v příštích 20 letech. Jo, ten problém spočívá v tom, že volební období má 4 roky. Jo? A že za ty 4 roky se možná někomu, třeba nám, nebo někomu jinému podaří z toho akčního plánu, který vlastně jako konkretizuje ty dané akce, které by v nadcházejícím období proběhnout, tak se nám třeba podaří z toho něco jako zrealizovat. Jo? Ale třeba se nám nepodaří něco úplně jako dobře odkomunikovat směrem k té veřejnosti. A všichni do jiný, který řekne, no, a to je přesně proto, že prostě se tady jednalo na základě nějakého strategického plánu, který možná jako je potřeba zase jako změnit, možná jako není správný a ten člověk jako má tu pravomoc to opravdu jako udělat. Jo, tak v tom jako spatřuju ten největší problém. Kolik ty myslíte, že z 23 zastupitelů se k tomu strategickému plánu vyjádřilo, když tam byla diskuze? Zkuste jenom tak jako, nevím, tipnout. 25. Jeden. A ta otázka zněla, kolik strategických plánů od revoluce město Velké Mezříči už pořídilo? Ty. Jo, většina to ani nevěděla, jako vůbec. Jo. To znamená, to jsou ty dokumenty, které jako musíme pořizovat, aby jsme jako měli, a aby jsme se jako někam uložili, ale vlastně nás vůbec nic nezavazuje k tomu na základě nich jednat. Jo. Mimochodem, jako je to jako výborný dokument, jako super návod pro volební program a podobně. A nic nás jako nezavazuje. Takže vy jste paní Kulínská mluvila, říkala, že musí to jít jako od sporu nahoru. Já si myslím, jako, že z tohoto hlediska to zase právě jako musí jít z vrchu dolů. Jo, že třeba, když vezmeme takový jako náš územní plán, tak ten je vlastně, teď máme nový, asi rok starý, a je dělaný, že sestavuje se tak, aby ty plochy prostě v rámci těch nějakých předepsaných koeficientů prostě jako vycházely, ale určitě to netvoří nějaké polifunkční lokality v rámci toho města.
Jo, máme tam rezidenční lokality, které jsou opravdu jako monofunkční, bez jakékoliv občanské vybavenosti. Jsou tak jako moc lehárny, určitě naše město jako není jediným příkladem. A lidi tady z toho města, tady z té části vlastně, aby dovezli děti do školy, aby šli do banky, aby šli do práce, tak jako používají auto. Jo, v velikosti našeho města to je 12 000, nefunguje městská hromadná doprava, to jsou jako dvě, tři linky, které se vyplatí, a to jsou ty, co vozí ty děti tam a zpátky, když začíná škola, když končí. Jo, to se vůbec nedá srovnávat jako s tím, jak to funguje v těch městech jako velkých, protože to nevyplatí, nikdo by to v životě jako nezaplatil. Jo, a tím už se zvyšuje ta ekologická stopa. Jo, kdyby ten jízdní plán byl asi správně jako nastaven a řeklo se, že v rámci té rezidenční lokality nemůže být jenom ta funkce toho bydlení, ale musí tam být i ta občanská vybavenost a všechno, co člověk potřebuje, to znamená nějaké cíle, které potřebuje, kterých potřebuje dosahovat v rámci toho svého denního života, tak by to bylo jako možná jinak. Ale prostě pokud tam nebude starosta nebo nějaké vedení, které si to je tady toho vědomo, který třeba má i to vzdělání jako v nějakém urbanismu nebo architektuře nebo v něčem, co se pojí prostě s rozvojem měst nebo s nějakým vědomým rozvojem měst, tak se to prostě nestane. Jo? Takže já si právě spíš myslím, že to je o tom mít v spojitosti s nějakým, s nějakou jako nejlepší odbornou veřejností to jako zakotvit do zákonu a do vyhlášek, a aby se to promítlo potom i do těch pravidel, dle kterých se potom tvoří ty jednotlivé rozvojové jako třeba územně plánovací dokumentace. Jo? Ale k tomu je strašně dlouhá cesta. Tak paní Kolínská byla teda přímo oslovena, tak možná než pan Bělonohý taky zareaguje na úvodní otázku, tak možná rychlá reakce. Naprostý souhlas, já jsem to v té prezentaci pak už časově přeskočila, jo? Ale vlastně udržitelné město se nedá jako vytvářet bez dobré legislativy a to se samozřejmě tvoří na té národní úrovni, takže úplný souhlas. A akorát moje zkušenost říká, že vlastně ta centrální úroveň to musí od těch samospráv slyšet, že to takhle potřebují změnit, že to jako nejsou schopni vlastně vymyslet od stolu. No. Já jednu krátkou poznámku. Já jsem nevěděla, kolik ten panel bude mít prostoru a děkuji za to, co tady pan starosta řekl, protože to asi s tím bojujeme všichni, že často se podaří pěkně napsat ty strategické plány nebo ty dokumenty, ale potom ta implementace už je opravdu jako vyloženě závisí na té politické reprezentaci, jestli se tím chce řídit nebo nechce řídit. Brno je nádherným příkladem, že jsme si museli povinně vytvořit plán udržitelné mobility, který teda obsahoval strašně moc hezký věcí, jako že se zvětší podíl pěší dopravy a cyklistické dopravy a na kolik procent, indikátory, všechno prostě úžasný. No a stejně nakonec odsouváme to nádraží a stejně nakonec ty věci děláme úplně opačně. Jo. Takže ale na tohle to já teda opravdu nemám recept. Já se snažím jako řešit to, co můžu řešit, k čemu mám kompetence, tak se tomu jako vlastně tím řídit, těm pravidly, ale ne vždycky člověk může dosáhnout úplně všude, úplně na všechno. A já zase si myslím, že každý člověk v rámci své zodpovědnosti by měl se snažit měnit ty věci kolem sebe, kam dosáhne. Jo? A tak to se snažím dělat. Děkuju. A ještě dáme panu Bělonohému šanci reagovat. Děkuju za šanci. Všechno už bylo řečeno. Já možná ukážu na drobném případu, jakým způsobem lze postupovat. Vezmu si oblast zadávání veřejných zakázek, kde ještě donedávna platilo, že vyhrává nejnižší cena. Vůbec nikoliv kvalita nebo nějaké místní podmínky, sociální podmínky. A poté, co veřejní zadavatelé volali po tom, že je třeba tady ty věci zohledňovat, tak se podařilo prosadit přes nějaké projekty až na výsledku teda do legislativy. Nejprve parametry, povinné parametry, dneska už povinné, sociálně odpovědného veřejného zadávání. K tomu se přibavily parametry environmentálně odpovědného veřejného zadávání plus inovačních aspektů. Vůbec neříkám, že ta situace v současné době je optimální. Na to bych byl velmi opatrný. Nicméně ve chvíli, kdy se to podařilo propsat do legislativy, tak se může pokračovat dál a při další aproximaci se můžeme dostat k tomu, že zhodnotíme výstupy a dojde postupně k upravení těch předpisů a celého systému, tak abychom se dopracovali konečně ke kvalitnímu sociálně, environmentálně a všeobecně odpovědného veřejného zadávání.
Když se vrátím k udržitelnému rozvoji, já myslím, že patří velké poděkování a dík těm aktivním městům, obcím, municipalitám, kteří jsou ti, kteří nesou ten prapor, který se postupně může dostat až vlastně na úroveň vážného projednávání na nejvyšší centrální státní úrovni, nikoli třeba jenom rezortní, jak o tom mluvila Marie Petrová, a postupně se propíše do legislativy. No a když jsem jednou o tom mluvil se svým kolegou z Belgie, tak říkal, ono se to jednou podaří. Třeba to nebude za 5 let, třeba to bude za 30 let nebo za 100 let, ale jednou se to podaří. Tak doufejme v to. Třeba ano, i když podle včerejších přednášek si nejsem úplně jistý, jestli máme tolik času. Ale děkuju za optimistický závěr tady na tu otázku a zeptám se na dotazy z publika. Zeman. Zeman Jan. Byla to vzpomněna velká chvála na zelenou dohodu pro Evropu. Já ji vidím docela černě. Cíl vypadá krásně. Jenže v té dohodě není ani slovo o ropě, ani slovo o zemním plynu, ani slovo o jádru a mnohých dalších. Ještě mnohem horší to je s nástrojem, v podstatě tradiční nástroje, včetně zcela nefunkčního obchodu s emisní povolenkami. To nemůže dobře skončit. Jo, třetí věc je, ono Evropská unie, asi já nevím, 8-9% těch skleníkových plynů ve světě. A svět jaksi se může stát, že se od nás část aktivit tam přesune. Ovšem oni ty skleníkové plyny účinkují stejně nezávisle na místě. A pak je tu ještě jedna věc, že čekal bych, že jako první se stanoví, jaká je celková emisní náročnost jednotlivých druhů paliv a energie. Jo, od těžby až po spálení nebo jiné skončení, ale taky likvidaci zařízení po skončení životnosti. Nic takového se nestalo. Když udělal jsem takovou orientační srovnání základních druhů fosilních paliv, závěr byl tristní. Celkově nejhorší je zemní plyn, který se skapalňuje za účelem třeba přepravy tankery, protože na to skapalňuje třetina energie, která je v něm obsažena. Druhá nejhorší je ropa. Tam navíc jsou ještě všechny ty různé války o ropu a tak, jo, Libie, Irák a podobně. Třetí je zemní plyn, který se přepraví výlučně plynovody. Čtvrtá je... Jenom já bych poprosil o dotaz. No. A tak se ptám, může to fungovat? Ono jako ta komunální úroveň samé může něco zachránit, ale pouze něco poměrně málo. Děkuju. Takže dotaz je, může zelený díl fungovat? Já bych nebyl na publikum přinášet svůj jako dlouhodobý pesimismus té věci, nicméně myslím, že to prostě musíme zkusit, že nikdo jako nepřišel zatím s něčím jako lepším, co bychom měli zkusit. A jenom si připomenout, že ten vlak nám ujíždí, že ty dopady na konkrétní jako lidi a společnosti už jsou měřitelné. Že municipality nebo prostě ta obecní úroveň má velký manevrovací prostor v těch adaptačních opatřeních. Takže nás prostě dobré radnice nás můžou vlastně jako účinně ochránit před těmi následky toho, co jsme si tu propálili. Děkuji, naprostý souhlas s tím, co řekla Petra. A já určitě nejsem v pozici někoho, kdo by zpochybňoval, jak si pokládám experty za ty, kteří nám v rámci toho aplikovaného výzkumu nebo toho výzkumu dají ty cesty toho řešení, které je složité, komplikované. A já vám věřím, protože dokonce snad ani nic jiného nezbývá. Rozhodně si nemyslím, že bych tak jako laik najednou házela do toho, že je všechno špatně. Myslím si, že to, co bylo v tom závěrečném citátu, tak to bych jedině řekla, že si myslím, že to má smysl, že ta naděje nespočívá v tom, že víme, že to dobře dopadne, ale že to dává smysl. Ten citát byl krásný, jenom dovolím si drobnou poznámku, protože jestli nás COVID něco naučil, tak to bylo, že my většinou doufáme v to nejlepší, ale nepřipravíme.
doufáme v to nejlepší, ale nepřipravujeme se na to nejhorší a realita je úplně obrácená. Proto tam byl ještě ten druhý citát, aby nedošlo k pochybnostem. Já jenom krátce dvě věci. Za prvé si myslím, že to, co říkala Petra, ten pesimismus a návaznosti na otázku. Kdyby všichni na své lokální úrovni ušetřili 65% energie v bydlení, tak jako my v Novém Jiskovci, a sečetlo se to za celou republiku, tak možná nebudeme potřebovat tolik zdrojů a možná prostě ty emise, a to se může stát díky lokální úrovni, to ušetření, nebudeme potřebovat tolik plynu a možná i ten trh s těmi emisními povolenkami by fungoval lépe, protože by ten, na to ten, ta lokální úroveň reagovala, protože emisní povolenky mají zdražit plynovou energii, lokální úroveň by reagovala spotřebujeme méně, nebudeme platit tolik. My třeba jenom konkrétní příklad, třípokojový byt běžně v celé republiku se říká, že se platí 2000 za měsíc za teplo. U nás ten třípokojový byt v tom našem nízkoenergetickém paneláku platí 600. Takže vlastně v podstatě čtvrtinu toho, co jinde. A právě proto je tak strašně provázaná ta lokální úroveň s tou globální. A všechna ta opatření, co se udělají na té lokální úrovni, když se udělají plošně, tak může mít obrovský dopad. Děkuji. Ještě něco, tak já myslím, že už jsem bylo všechno řečeno, tak jak jste to formuloval, tak na to úplně z člověka padla tíseň, že vlastně to možná nemá nic smysl dělat, ale zase na tu lokální úrovni jsme schopni nějaká opatření realizovat a jak jste říkala, vy už nějaké té předešlé otázce, mojí povinností je dělat všechno pro to, abych to, co mohla ovlivnit, tak abych ovlivnila. A zase, to se snažíme. Díky. Já k tomu nemám co dodat. Já zmíním pouze dvě slova, a to je komunitní energetika, aktivita, kterou připravuje Energetický regulační úřad. Jenom nevím, kdo z vás to tady to vůbec slyšel, ale já se přiznám, že letos na jaře jsem to slyšel poprvé a zatím mám pocit, že se to úplně příliš nešíří. Takže bylo mi to podporeno, aby se to šířilo. Můžu jednou ještě, já bych možná tady připomněla vlastně situaci s novou dírou nad Austrálií a nad Jižním polem, nebo s novou dírou, kdy vlastně byly, už začaly být obrovské zdravotní dopady a výskyt rakoviny a podobně. A vlastně zjistilo se to na vědecké bázi, že je to dopad freonu a udělalo se nějaké opatření. A ta díra se zahojila v podstatě jako z velké části a vlastně ustoupilo to. Takže myslím si, že to může být asi takový jako příklad toho, jakým způsobem ta lidská činnost opravdu ovlivňuje to co je kolem. Jo, já děkuji tady za ten příběh. Ona ta ozonová díra celá až teď teprve nedávno a na rozdíl prostě od změny klimatu, ty freony nejsou tak pervazivní ve všech oblastech lidské činnosti. Ale chápu, že tady se prostě vědecká komunita mobilizovala a vrátila to mínění a je to určitě dobrý příklad, jak nakonec takhle motivovat prostě lidi ke změně. My se blížíme pomalu ke konci naší konference, ale zeptám se, abych, jestli někoho pálí ještě nějaká otázka, kterou bych chtěl položit našim panelistům. Nikdo se nehlásí. Tak v tom případě já panelistům moc poděkuju za to, že tady byli, že s námi diskutovali, že odpovídali na naše dotazy, že přijeli zdaleka, že tady strávili svůj čas. Poděkuji moc vám, našim návštěvníkům, že jste navštívili naší konferenci, buď to po oba dny, nebo jenom dneska. Děkuji vám, že jste nám projevili svůj přízeň. Doufám, že jste tady slyšeli něco, co vás zaujalo, co vás třeba donutilo se zamyslet na některými věcmi, nebo vyprovokovalo k nějaké jiné reakci. Doufám, že nám svůj přízeň zachováte, že na naší konferenci přijdete, až ji budeme pořádat, že to nebyla návštěva poslední. Máte tu vysačku a přeju vám všem hezký víkend a šťastnou cestu domů, do práce nebo kamkoliv jedete. Děkuju, nashledanou.
to nestihali. Děkuji.